Però va més. Jo... Tu vas estirar i uix. Ja, no, no, només no. Però si no em va fer un paisatge. Samečku, nech toho. Nech toho, samečku. Kdyby ten člověk... Nech toho, samečku. Exakt. Samečku, uklidni se. Tyhle si mi postříkáš boty, tak tě zabiju. Jo, už tam je bílý. Jo, to doufám, že tam není ještě jeho výměr.